Ahoj, tak abyste věděli, vy tam v Praze, že není všechno úplně jednoduchý, tak jsme se právě pohádali s Míšou, protože jsem mu chtěl sebrat APSku, pesku. Míša se hrozně urazil, tak se půjdeme podívat, co dělá. Jinak už máme navaříno, novou specialitu a připravujeme další specialitu. Ptáme se Míši, jestli už s náma bude kamarádit. Míši. Máš kliku, ono se to vyplo. A ono to není tak chytrý.